Tak ahoj, moje jméno je Martin Hložek, pracuji ve firmě Beneš Michl jako kodér, frontendák a pracuji tam zhruba rok a půl a rád bych vám pověděl o tom, co jsme za ten rok a půl urazili za cestu od respektive k bootstrapu a zase zpátky od bootstrapu a jaký byly naše důvody. Na začátek něco o mně, to jsem říkal, že jsem kodér Beneš Michl, kóduju weby zhruba 15 let a za tu dobu už jsem si toho vyzkoušel docela hodně. Začínal jsem někdy v roce 2000 dělat svůj první web, za který jsem dostal i nějakých pár korun zaplaceno. Tenkrát to byl ještě tabulkový layout, kdy se v podstatě rozřezaly obrázky, nasázely se do tabulky a to bylo celý. Drželo to pěkně pohromadě v té tabulce, responsivita se řešit nemusela. Přístupnost se vyřešila tak, že se obrázkům nabouchaly alty a byl vystaráno. Zhruba o rok později jsem objevil rámce a protože jsem nebyl programátor a neuměl jsem PHP, tak to za mě vyřešilo to, že jsem nemusel do každé stránky kopírovat meníčko, patičku a hlavičku. Dneska by se o experti asi zase zaplakali a přístupnost na tom nebyla moc líp, ale v té době to pořád nikdo neřešil. V roce 2002 se pomalu začal objevovat Explorer 6, který už uměl nějak CSS, takže jsem se začal seznamovat s CSS a se všemi bugy, které v IE6 byly. IE6 s náma vydržel poměrně hodně dlouho, až v roce 2007 se začaly svádět boje a legendární diskuze na jak psát web, jestli je lepší XHTML, HTML a jestli je lepší strict varianta anebo transitional varianta. Ale ve finále se kodovalo pořád stejně. V roce 2009 pak přišli, když už ta podpora CSS byla hodně dobrá, nebo relativně hodně dobrá na tehdejší dobu, objevily se první CSS frameworky. Nevím, jestli si někdo vzpomene i na Web Expo, tomu byla věnována jedna přednáška, kdy tady byl, na jméno si nespomenu, myslím, že Vladimír Karer, nebo tak nějak se to psalo. A přednášel o frameworkcích Malo, Emastic a Hartia. Hartiu používám občas do dneška, protože je to takový super minimalistický framework na tiskový styly, který vlastně zruší všechny, nebo pokud nepřipojíte styl pro screen a připojíte jenom tu Hartiu, tak ono to udělá hezký formátování psaného dokumentu. Problém byl, že v té době ještě nebyly vlastně preprocesory, takže ty frameworky CSS-kový nešly nijak přizpůsobit a nešlo s nima nějak dál pracovat. V roce 2011 pak přichází, nebo plus minus jsou ty datumy, ale přichází CSS 3, HTML 5, prohlížeče se sjednocují, začínají všechny podporovat to CSS plus minus stejně, takže se dají používat už lepší věci. V roce 2013-14 pak začíná se objevovat Bootstrap framework, ale já už umím sekat weby jako Baťa cvičky a už jsem konzerva za tu dobu, co kóduju, takže mě už nějaký frameworky moc nezajímají. Kóduju si to pěkně po svým, myslím si, že dobře. Ale v roce 2015 nastupuju do Beneš Michl a jedna z prvních věd u pohovoru je, že weby děláme na Bootstrapu. Takže chápu, že mi asi nezbyde nic jiného, než se na ten Bootstrap podívat, jak to funguje. A zkoumám, jak vypadají projekty ve firmě. Vypadá to plus minus nějak takhle. Je tam naimportovaný net, vykopírovaný kód, který importuje Bootstrap, ale když tak nějak v tom koumám, hloubám, tak zjišťuju, že vlastně většina toho Bootstrapu je zakomentovaná, protože, jak říkal Eda na začátku, Beneš Michl je firma, která dělá designové weby, takže on ten každý web vypadá moc pěkně, ale úplně jinak. Takže nemůžu použít tlačítka napříč všemi weby, nemůžu moc použít stránkování, protože je na každém webu navržený od grafika trochu jinak. A ve finále vlastně zjišťuju, že to, co je potřeba, je grid, protože grafici jsou vycepovaní a kreslí do 12 sloupcového gridu. Potřeboval bych nějaký základní formátování tabulek, formulářů, abych to nemusel celý vymýšlet sám od začátku a nějaký základní formátování textu. A protože se mi moc ten Bootstrap studovat nechce, tak vymýšlím, jak by to šlo obejít.
Ostatní komponenty jsou pro každý web jedineční, protože, jak říkám, jsme designový studio, děláme designový weby. Pokud bychom kreslili nějaký intranety, asi budu mluvit tady jinak, ale já jsem potřeboval najít řešení pro tu moji situaci a objevil jsem framework Suzy. Co to je? Je to framework pro práci s gridem, postavený nad SASem. A výhoda proti, nebo výhoda, rozdíl oproti Bootstrapu je ten, že vy vlastně definujete vzhled ne tím, že elementem přiřazujete třídy a tím tvoříte ten layout, ale elementy si oklásujete podle svýho a v CSS-ku potom říkáte, kolik sloupců mají zabrat, přes media queries říkáte, kdy se mají zalomit a podobně. Oproti Bootstrapu nejste omezený na 12 sloupců. Ono v Bootstrapu to taky není úplně pravda, ono se můžu vygenerovat pro jiný počet sloupců, ale už s ním potom nehnu, když to tady v tom Suzy vlastně pak uvidíme, že můžu v různých částích stránky používat různý počet sloupců. A výchozí styl v Suzy je žádný styl, protože pokud nenapíšu žádný třídy, nenadefinuji vzhled v CSS-ku, tak to nějak vypadat nebude, což ten Bootstrap nějaký výchozí styl má. Jak to funguje, to Suzy? Stáhnete si ho například jako node balíček, připojíte SCSS-kový soubor a nadefinujete nějaké základní proměny. Já tady mám příklad, kdy vlastně se ten layout podobá právě tomu Bootstrapu. Používám tam 12 sloupců, což je ta proměna columns. Kontejner je široký 1140 pixelů. Zarážky jsou čtvrtina sloupce, což plus minus odpovídá těm 15 pixelům v Bootstrapu. Jediný rozdíl v tom Suzy ve výchozím nastavení je, že gutter position je after, což znamená, že přidává mezeru, že přidává pravý margin ke sloupci, což Bootstrap ho má vlastně symetricky na obě strany u toho sloupce. A základní layout pak vlastně, nebo respektive layout potom definuji až v CSS-ku. To znamená, můžu tam mít jakýkoliv elementy a ty už potom styluji. Mixin includes pen 8 of 12 znamená to, že vlastně article zabere 8 sloupců z toho 12-sloupcového gridu a vedle něj bude sloupek aside, který zabere 4 sloupce z 12-sloupcového gridu. A klíčové slovo last je tam kvůli tomu, právě kvůli tomu, že to přidává pravý margin, takže když tam dám klíčové slovo last, tak on tam ten pravý margin nedá a zároveň nastaví tomu elementu float right místo float left, takže budou vedle sebe a nepřeteče to vlastně ten kontejner šířka. Když to proženu preprocesorem, tak z toho dostanu výsledný CSS-ko, vygenerovaný v procentech, takže to bude vlastně už nějaký fluidní layout v podstatě. A ta proměna kontejner, která je definovaná tady, tak ta jenom říká, že ten nadřazený obalovací prvek bude mít nastavenou max width na 1140 pixelů a levý a pravý margin auto, takže to bude vycentrovaný. Pokud bych tam tu hodnotu neuvedl, tak mi to udělá vlastně obdobu fluid kontejneru v Bootstrapu, že bude přes celou šířku. Suzy mě zaujalo, protože to má ještě další vychytávky. Je tam Mixin Gallery, který tady, jestli bude ukázka, tak ukážu přímo v tom CodePenu, co to dělá. Dá se tam použít funkce gutter, která vrací šířku zarážky a vrací v procentech, takže se díky tomu dají dělat gridy, které mají stejný okraje u všech prvků. A pak je tam právě ještě Mixin include with layout, kde já si do té proměny layout můžu nadefinovat zase jiné hodnoty, než mám tady. Takže vlastně můžu v půlce stránky říct, že budu pracovat najednou s 5-sloupcovým layoutem, dám tam 5 novinek vedle sebe a pod to zase pojedu dál 12-sloupcový layout, což si myslím, že asi v Bootstrapu dost dobře nejde nějak jednoduše. Uvidím, jestli naběhne ukázka. Tady je právě ukázaný, co dělá ten Mixin Gallery.
Bootstrapu bych v tomhle případě musel nejspíš udělat to, že budu skládat řady pod sebe, budu dělat div class raw a tam budu dávat nějaký call md3 a do nich sázet fotky. Problém bude, že v okamžiku, kdy to budu chtít udělat responsivní, tak už vlastně nevyndám ty fotky z té řady a budu mít problém, jak to zalamovat. Když to Suzy pomocí endchild selektoru mi vygeneruje předpis pro každý ten prvek v řadě i s příslušným klírováním a nevím, jestli se mi tu povede zmenšit okno na Macu. Děkuju. Pokud to propojím s nějakýma media queries, tak vlastně potom už jenom píšu, jestli to bude vidět tady v kódu, nastavím si breakpointy a vlastně měním jenom hodnotu v tom mixinu gallery a určuju přes kolik sloupců se mi má ta fotka zobrazit. Takže tady jsem změnil breakpoint, mám najednou tři fotky na řadu, změním breakpoint, mám dvě fotky na řadu. A měním číslo v jednom konkrétním mixinu v CSS-ku jenom. Takže to se mi líbilo hodně oproti Bootstrapu, kde bych musel řešit nějaký spoustu tříd u každého elementu, a musel bych vlastně ty pravidla psát do markupu, přímo do HTML. Asi musíš dát zpět, já jsem asi vyskočil, ne do nového okna, ale... Takže pomocí Suzy jsem vyřešil to, že nepotřebuju Bootstrap pro grid v našich projektech a nějaký další stylování jako textový, tak to už si rozkopíru do každého projektu, takže konečně můžu vyhodit ten Bootstrap, který se mi nelíbil. Můžu si psát semantický třídy, mám úplně krásný web. Jenže, když jsem takhle udělal asi 5 projektů, tak jsem si přece jen nepamatoval, v kterém projektu jakou třídu používám a začalo se mi tam tvořit takový třídy jako call left, call 1, call 3, call 2. A programátoři, když si potom chtěli něco tam doplnit nebo naplnit obsah, tak se mě museli ptát, který třídy v tomhle projektu jsou, když potřebují jenom udělat dva sloupečky vedle sebe, že dřív tam napsali call SM6 nebo call MD6 a ono to všechno super fungovalo. A nebo, že když potřebují dvousloupcovou sazbu, která tam nebyla vůbec, tak si musí otevřít CSS, dodělat si tam nějaký floaty a je s tím spousta práce navíc. Stejně tak textové třídy, které neměly žádný předpis, tak se tam začaly rozmáhat různý třídy headline, brand, important, text left, nebo jenom left, right, text right. Pokud to dostal někdo jiný, tak třeba ještě vpravo, vlevo a už tam byl úplný guláš. Takže jsem usoudil, že na to potřebujeme nějaký systém, ale nechtělo se mi nic psát, řešit nějakou dokumentaci, hledal jsem něco, co by fungovalo, bylo to jednoduché na naučení, měl jsem jistotu, že ten projekt za rok neumře, že ta dokumentace bude pořád k dispozici. A co třeba použít Bootstrap? Ale začal jsem to trochu z jiného konce. Podíval jsem se do zdrojáku, vyzobal jsem si opravdu jenom věci, které potřebuju a udělal jsem si z toho vlastní SCS soubory, kterými řešili jenom formátování textu, ale třídy byly použitý přesně podle toho Bootstrapu. Vysobal jsem si šikovný mixiny, jako je třeba TextHide, který, když potřebujete nahradit text obrázkem, tak vám dřív jsem to dělal přes Text Overflow a odsunul jsem si ho někam doleva. Text Hidden, pardon. A Overflow Hidden. Tady je to řešení nějak líp. Neřešil jsem až tak jak, ale říkal jsem si, že když je to v Bootstrapu, že to bude otestovaný, bude to fungovat. Inspiroval jsem se v nějakých základních třídách u formulářů, u alertů, ale neimportoval jsem celý ten Bootstrap. Co s gridem? Na ten už mám Suzy. A
Nechtěl jsem ho zbavovat právě kvůli tomu, že jsem měl rád galerie mixiny a věci, které mi usnadňovaly práci. Ve finále jsem zjistil, že když jsem se podíval do vnitřností Bootstrapu, že oni tam mají relativně jednoduchý mixiny, který se s tím Suzy dají docela dobře vykouzlit taky. A vlastně projíždím jenom cyklem. Nadefinoval jsem si proměnou s počtem sloupců, Bootstrap Columns, který je defaultně 12. A pak udělám jenom for cyklus, který mi 12x vygeneruje různou hodnotu toho spenu, což mi spojí ty sloupky, spojí přes sloupce vlastně udělá element. Min-height a position relative je vykopírovaná z Bootstrapu. Asi ví, proč to tam je, aby se prostě, když je prázdnej ten div, aby se přesto vykreslil, aby se neudělal kolaps, že nebude vidět. Include MQ, to je tam potom nějaká mixina, která používá knihovnu pro breakpointy a je to tam vlastně vykopírovaný takhle pro SM, MD, LG, XL breakpointy z Bootstrapu. Ve finále, když jsem to otestoval po nějakém ladění, opravách chyb, tak mi to vlastně vygeneruje stejný grid, jako má Bootstrap. Z Bootstrapu jsem si vzal i pomocní třídy, jako je container, row. Pomocí těch forcyklů se tam dají udělat i stejně offset, push, pull, všechno to, co má Bootstrap. Nevýhodu s tou Suzy, abych to tady jenom nevychvaloval, je ten, že s každým použitím spenů a podobných mixinů z toho Suzy se zpomaluje kompilace. A to docela výrazně, kompilace toho SCSS. Takže u některých projektů, kde to dosáhlo neúnosné míry, tak si vlastně pomocí tohohle můžu vygenerovat statický CSS a pak připoju jenom to CSS vygenerovaný. Proč jsem si prošel touhle cestou? Nebo proč jsem zvolil tuhle cestu? Protože jsem odboural celý ten balast kolem Bootstrapu, který ve finále nepotřebuju, protože tam je spousta proměnných, spousta importů, do kterých sice šahat nemusím, ale pokud by po mně přišel další koder, bude zase řešit stejný problém jako já, že bude procházet, proč tam ty importy jsou, jestli se ty proměnné používají nebo nepoužívají. Mělo by tohle být jednodušší. Pro hlavní layout využívám stejně Suzy, kdy tam mám ty semantické třídy, jako je head, nav, foot, a styluju přes tu pevné prvky styluju přes to Suzy. Ale ten Bootstrap tam právě mám zachovaný právě pro programátory, plniče, kdy oni ví, které třídy můžou použít. Když potřebují naplnit dvousloupcový obsah, mají prostě najetý, že tam dají container, row, call MD6, call MD6 a do toho nabouchají text a nemusí nic řešit. Ví, že u toho projektu by to mělo fungovat. Stejně tak nemusím pro plniče a programátory psát žádnou dokumentaci, prostě odkážu, nastudujte si grid na Bootstrapu a pochopíte, jak to funguje. Vyzkoušeli jsme si to třeba na projektu webových stránek pro CrossCafe, kde bylo zhruba 25 unikátních šablon s hodně rozdíleným layoutem, pro který je tam právě použití to Suzy, ale většinou tam byla nějaká textová část, která už se zase plnila s použitím těch bootstrapových tříd. Fungovalo to dobře a myslím si, že to takhle asi chvíli vydrží. Jak jsme teda Bootstrap použili? Použili jsme ho jako inspiraci, byl pro nás nějakým průmyslovým standardem, kdy vím, že ten grid v Bootstrapu je vychytaný, je to funkční. Tím, že jsou tam použity jenom floaty, tak není problém s žádnou zpětnou kompatibilitou se staršíma prohlížečema. A i grafici mají jednoznačně danou velikost gridu, počty sloupců, maximální rozměr, takže musíme pochválit, dodržují to, kreslí tak, aby to šlo relativně pěkně nakódovat. Zkoušel jsem i vyzobat věci z Bootstrapu 4 a i s tou Suzy by mělo jít relativně jednoduše přejít na flexboxový grid, kdybychom chtěli do budoucna. Je to změna pár mixinů, který právě generují ten grid. Stejně tak vlastně ze stejného soudku začal jsem pojmenovávat elementy pomocí B metodiky a ty důvody jsou tam úplně stejný. Pokud
přijde po mně novej kodér, nebo by přišel kolega, tak mu prostě řeknu, nastuduj si dokumentaci k BEMu a pojmenovávej třídy tak a máme v tom nějaký systém. Nestane se, že by byly u jednoho projektu třídy KML case, u druhého s pomlčkama, u třetího zase nějak úplně jinak. Ještě jednou poznámka na závěr, stejně tak, jak jsem říkal na začátku, děláme prezentační weby, takže pokud social bakers dělají nějakou administraci, kdokoliv jiný intranety, tak chápu, že ten bootstrap využit je úplně celý, že tuhle cestu absolvovat nebudete, protože je to pro vás jednodušší. Ale my děláme designové weby. Děkuju za pozornost a na adrese níž tak najdete jak tuhle přednášku, tak je tam vlastně náš základní base project, z kterého vycházíme. Nahrávám tam změny průběžně updateu, tak jak měníme workflow u nových projektů. Stejně jako Jirka na začátku říkal, teď jsme přišli z gruntu zpátky na NPM skripty, tak se můžete inspirovat i tam.